Karlovarská KV Arena přivítala nejlepší evropské volejbalové týmy. Karlovarskou skupinu mistrovství Evropy v mužském volejbale odehrály celky Ruska, Portugalska a Česka. Na karlovarské palubovce pak v osmifinále Poláci vyřadili český tým. Karlovy Vary díky nové aréně byly do evropské soutěže zařazeny poprvé. Karlovy Vary si organizátoři vyhlídli kvůli fungující infrastruktuře. Je tady dostatečný počet ubytovacích kapacit, dá se sem přiletět letadlem, máme odpovídající stánek KV arénu a i ta naše jednání, která probíhala už od podzimu minulého roku, dala organizátorům tu jistotu, že jsme solidním partnerem a proto dotáhli ta jednání do konce a mistrovství Evropy se zde uskutečnilo. Já sám mám velmi pozitivní dojem z toho dosavadního průběhu, jednak po té stránce atmosféry na těch utkáních. I sám předseda volejbalového svazu pan Haník se vyjádřil, že takovou atmosféru na volejbale ještě nezažil. A samozřejmě mám i velmi pozitivní odezvy na tu spolupráci s městem, co se týče po té stránce organizační. A výsledný efekt, který se jistě dostaví, je to další z výborných referencí těch vrcholných sportovních akcí, se kterými můžeme jít do dalších jednání, právě když chceme získat pro Karlovy Vary akce tohoto typu.